Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost Ježíše Krista, který nás vykoupil svým křížem, ať je s vámi se všemi. Dobré odpoledne, vážení a milí Novovešťané i přespolní. Dovolte, abychom vás tady přivítali na této, řekl bych, rodinné malé slavnosti, kterou chceme ukončit dílo, které doufám se nám opravdu podařilo. Nechci být chloubačný, protože se říká, že samochvála zavání, ale posuďte sami, když tu stojíte. Jak už jsme slyšeli ostatně v té úvodní písni, naši předkové už v 9. století dostali obrovský dar, dar víry. A od té doby vlastně začali více a více přemýšlet o věcech, které člověka sice přesahují, ale zásadně ho formují. Postupem času přes dobu svatého Václava, budeme slavit naše svatováclavské hody, přes mnoha a mnoha staletí vzestupy a pády si tento dar nesli dějinami a úctu k němu vyjadřovali také stavbami. V obci máme několik takových svědků minulosti. Mezi ně určitě patří i tato kaplička, nebo boží muka, jak chcete, z poloviny 18. století. Známe ji Novovešťané i přespolní snad všichni. Já si pamatuju, jako malý kluk, jsme tady chodívali na šotorec a vždycky jsme se u ní zastavili, aspoň se podívat, popřemýšlet, rozjímat. Považujeme si v obci za čest předat toto dědictví i našim potomkům. Proto každoročně po celé obci opravujeme několik svědků, němých svědků minulosti. Letos nám to rozhodování ulehčilo i Ministerstvo zemědělství, protože vyhlásilo program na obnovu památek místního významu. My jsme o tu dotaci požádali a byli jsme úspěšní, takže, jak říkám, to rozhodování bylo o to lehčí. A jak už to bývá ve slušnosti a v dobré společnosti zvykem, na konci každého díla se sluší poděkovat. Takže i mně dovolte, abych před vlastním slavnostním aktem svěcení poděkoval. Jak to vlastně všechno začalo? Tak na úplném začátku je vždycky projekt. Musí některý z projektantů důkladně zaznamenat stávající stav, který, věřte, byl opravdu hrozný, jedním slovem. A někteří zlí jazykové říkali, tak to zbořte a postavte znovu. Ne, to by byl obrovský hřích, protože když tady něco stojí 300 let, tak si zaslouží opravdu naši úctu, pokoru. Takže tu nelehkou úlohu všechno zaznamenat a dobře zprojektovat na sebe vzali dva mladí a perspektivní projektanti z Uherského Ostrohu. I když jeden z nich je Novovešťan, nevím, jestli tady vidím, je to firma M2 Plán, Michal Janečka, ten se teda, to vím, že se omluvil, ten je na svatbě, a Martin Vítek, inženýr Martin Vítek z Chilec, nevím, je tady přítomen, nevidím ho tu. Každopádně jim dvěma patří obrovské díky a jejich kolegou byl magistr Lukáš Pečenka, je to konzultant firmy MC Baustav, nebo tak nějak. To je firma, která dodává materiály právě na záchranu a sanaci takovýchto kulturních staveb. A
pan magistr Pečenka na ty práce také dohlížel, aby se používaly ty materiály, které vydrží, 100% vydrží dalších 50, možná 100 let. Takže dozor a technická pomoc, to byl pan magistr Lukáš Pečenka. A tu nejdůležitější část na sebe vzala stavební firma Stav Spektrum z Uherského Hradiště. My jsme vypsali výběrové řízení, což samozřejmě byla povinnost. Když dostáváte veřejné peníze, musí být výběrové řízení. A nejlepší nabídku podala firma Stav Spektrum Uherské Hradiště, pana inženýra Martiňáka. Pana inženýra Jaroslava Martiňáka tady vidím. Pojďte si převzít takové drobné slovácké poděkování. Takže samozřejmě to je vedení firmy, ale já moc oceňuji, že firma sem nasadila novoveské ruce, tak říkajíc, aby tu stavbu vedli. Byl to nebohý Dušan Machálek a také zde přítomný pan Ladislav Kotačka. Takže jak vidíte, i to vlastní dílo je dílem Novovešťanů. No a potom úplně v tom samém finále, ta výstavba zeleně, tak tam jsme se obrátili na firmu Floor Steel z Kunovic. Takže ty finální sadové úpravy má na svědomí firma Floor Steel z Kunovic pod vedením Milana Studničky. Také ho tady nevidím, ale my jim ty dárky předáme, nebojte se, neostanu za kapličku. A já mám ještě jedno osobní poděkování a to patří tomu, kdo se staral potom na to zúřadování těch dotací. A to na tom odvedla největší kus práce naše paní místostarostka Jelka Bedřichová, takže já také jí předám drobné poděkování, protože to opravdu bylo nad rámec i třeba pracovní doby mnohdy, takže je to určitě na místě. Tak a teď už jenom taková ta nejdůležitější technická data. Kolik to všechno stálo? Celkové náklady nakonec, včetně těch sadových úprah a toho všeho, vyšly asi na 730 tisíc korun. 730 tisíc korun, bezmála. Z toho jsme dostali dotaci z Ministerstva zemědělství na ten program 450 tisíc korun a obec se tedy podílela asi 280 tisíci korunami. Nechám na vás přemýšlení o tom, jestli si takové stavby i tuto naši úctu finanční zaslouží. Já si myslím, že určitě, že to náš obecní rozpočet vůbec nezrujnuje. A jak říkám, těm našim potomkům tady můžeme co si do budoucnosti zanechat. Zahájení prací bylo v květnu letošního roku a úplné dokončení těch prací ze vším všudy bylo v srpnu roku 2016 a sadové úpravy probíhaly až teď v září. Takže od května do září jsme tady na více či méně pracovali. Snad jenom poslední věc, ale já věřím, že o ní také bude mluvit Pátr Peďhal. A to je ten obraz, to jsou ty dohady o čem, nebo o té výzdobě, byly různé, ale chci jenom říct, že to, co jsme nakonec vybrali, tak je replika obrazu křížové cesty z katedrály v Drážďanech z Hofkirche, takže je to ta výzdoba, která tady je, Kristův pád pod křížem, barokní křížová cesta Hofkirche v Drážďanech. Tolik tedy z mé strany a můžeme teďka pokračovat dále.